Přeju krásný dobrý večer, je 20. května 8 hodin večer a já vám pro seznámení s naší strunovou dopravou vám teď pustím jedno prezentační video, je s českými titulky. Určitě velmi pozorně se na tyto titulky dívejte, čtěte, protože toto video je samo o sobě říká vše o této inovativní průlomové strunové dopravě kolejnicové, která se pohybuje nad zemí. A myslím si, že hned pro začátek je tady vidět, o čem tento webinář vlastně je. A je to průvodem technické seznámení s touto dopravou, ale zároveň, co vlastně tato doprava přináší nám všem. Takže přeju příjemný teď asi tak necelý 3-minutový přenos tohoto prezentačního videa. I udvojíte číslo automobilů. Еще никому не удавалось создать транспорт, способный решить эти проблемы, пока свой проект не предложил Skyway. Инновационный транспорт, который движется над землей по высокопрочным струнным рельсам. Стальные тросы внутри рельсов способны сделать эстакаду Skyway до 3 раз прочнее обычных мостов. Прочная эстакада делает движение плавным и безопасным. Строительство почти не требует места на земле. Опоры струнного транспорта можно возвести в любой точке планеты. От жаркой пустыни до вечной мерзлоты. Электродвигатель Skyway позволит сделать атмосферу чище. Чтобы обеспечить лучшее качество транспорта, на производстве Skyway используют одни из самых современных технологий. Цифровая платформа 3D Experience и американское оборудование HAAS, которое применяют при строительстве самолетов и космических ракет. Создатель технологии, инженер Анатолий Юницкий, разрабатывал проект Skyway более 40 лет. Он написал десятки научных работ, получил 2 гранта ООН и в 2016 году запустил производство струнного транспорта. С тех пор Skyway представили на 19 международных выставках, от Берлина до Сингапура. Достижения проекта обсуждают мировые СМИ, от CNN до TV Tokyo. Новые разработки Skyway каждый год демонстрируются в центре испытаний «Экотехнопарк». 5 типов трасс, 11 видов струнного транспорта и 1000 пассажиров в одном месте. Сегодня проект готовится к выходу на мировой рынок. В Объединенных Арабских Эмиратах реализуется один из самых амбициозных проектов. Инновационный центр Skyway «Шаржа». Трассы, лаборатории и инфраструктура линейного города. Центр Skyway станет отправной точкой развития проекта на Ближнем Востоке. Благодаря краудфандингу в проект инвестировали сотни тысяч людей, для которых Skyway — это больше, чем транспорт. Это безопасное будущее, реальные достижения и глобальные идеи. Вы тоже можете внести свой вклад в развитие перспективного и безопасного транспорта. Мы можем сделать мир лучше вместе. Tak, to byla videoprezentace naší dopravy, kterou teď já vás provedu pár slajdami, abych vám ji představil a abyste si dokázali představit to, co vlastně v dnešní době je možné a je už v té realitě. A pro někteří z vás ta realita začíná teď, v tuhle chvíli, že tady něco je kolem vás, co ještě nevíte, ale vy, co jste už v tomto projektu delší dobu, tak alespoň uvidíte ten progres, který je touto společností obrovsky stoupající. A
V první řadě mě tedy dovolte, abych se představil. Jsem Ruda Weigl, jsem z Mladé Boleslavy, z města automobilů a i tady je vlastně vidět, že od roku 1993 do roku 2016 já jsem byl projektový manažér, kde jsem se staral o zahraniční destinace. V květnu 2016 jsem se stal investorem Skyward Community. No a i tento velmi čerstvý datum, březen 2020, jsem se dostal v tom partnerském programu na top experta a zároveň mi dala společnost Skyward Community možnost, abych mohl prezentovat tuto průlomovou a unikátní strunovou kolejnicovou dopravu zde v České republice. A tak se i děje vlastně prostřednictvím tohoto webináře. Na začátku mě prosím dovolte, abych vám představil Igora Luceviče, který je tou technickou nebo zákaznickou podporou mezi námi, investory, mezi novými klienty a jeho osobou, která sedí v Moskvě a dá se říct, že telefonuje právě díky tomu, jestli stávající investoři jsou spokojení, klienti a zároveň ti klienti, kteří se připojí nově do našeho projektu, kteří zjistí ten obrovský progres a potenciál v této dopravě pro celou naší zemi, tak tady ho vidíte alespoň na tom obrázku, kde my jsme se s ním také poprvé setkali minulý rok na Ecofestu 17. srpna, kde jsme se vlastně prvně viděli, protože vždycky jsme se slyšeli jenom po telefonu. A jinak on pro nás, pro Slovensko a Českou republiku, přenáší každotýdenní videopřehled, co vlastně ve společnosti Skyway se přihodilo. Tento obrázek vznikl v roce 1914. Já bych tady vás jenom upoutal na tento obrázek, tuto stavbu, která tady je. Tady samozřejmě vidíte, že rok 1914 měl nějakou autodopravu, měl i nějakou leteckou dopravu. Tady vidíte tu vzducholoď, tady taky nějaký letecký prostředek. No a tady podnikatel, který měl cukrářský podnik, tak vlastně vypsal soutěž na rok, jak bude vypadat za 200 let Moskva. No a různí malíři vlastně zvýraznili Moskvu o 200 let později. No a jsme tady v roce vlastně 1900 a tady vidíte tu podobnost čistě náhodnou, že někdo v roce 1914 zvýraznil takovouto nadúrovňovou dopravu. Tato doprava se postavila, dá se říct, už před 100 lety v Německu ve městě Wuppertal. A tato doprava vlastně dodnes funguje, ovšem v té představě je jenom jedna jediná trať, která v této oblasti je a myslím si, že i v této době prochází nějakou rekonstrukcí nebo garancí. No, jsme o 80 let dál nebo o 100 let a tady je nějaký filmový scénář, kde vidíte, že se někdo nechal inspirovat vlastně nadúrovňovou dopravou. Tady vidíte nějaký ten vlak a je velmi úžasně stvárněný a jak po chvilce zjistíte, tak takhle tvarově se nějak podobá i současné dopravě, která v této době se vlastně vytváří a bude přístupná pro celý svět nebo tam, kde bude potřeba. Tady vidíte, že jsou napnuté nějaké kolejnice, ale samozřejmě v jakém stavu jsou nebo jak jsou zkonstruovány, to v tomto filmu nevíme. No a jak se vám jeví tato doprava? Myslíte, že budete mít tu radost se svým čtyřkolovým miláčkem dostat do takovéhoto šrumu,
automobilů, nebo kdyby takováto doprava, která je vlastně v těch asijských zemích, já nevím, já jsem zažil 3 měsíce Indii, kde jsem zažil takovouto dopravu, tak to jsou jenom skutečné, reálné obrázky. A tento kulatý je z města Brna. Určitě si dokážete představit, možná to ani tak nevnímáte, že když jdete po tom chodníku a ta doprava automobilová se vás kolem vás míjí. A vy, aniž byste třeba vnímali to, co vlastně i ta doprava v dnešní době produkuje, tak možná, že by to bylo na zamyšlenou. A je to jenom na vás, jestli samozřejmě máte tu možnost, nebo teď v tuto chvíli, byste se podívali na to, že tady je nějaká možnost změny. Tady je další obrázek, který ukazuje ten námořní obchodní dok. A věřte, že tato doprava obsahuje až 80% obchodního produktu, který je v těch obchodních komoditách. Ovšem, jak by se vám líbil tento obrázek, který by, jak by ta technologie fungovala na otevřeném moři a ty dopravní kontejnery, lodní kontejnery, by se vlastně přepravovaly jenom z takových obyčejných tras, které by plynuly na otevřené moře. To znamená, tady ty doky sem by nemuseli vůbec výjíždět ty lodě, které tady čekají, a ten tovar nebo ty komodity by se vlastně přepravovaly na otevřeném moři. Bez, aniž by se teda dělala výstavba nějaké pobřežní, nějakého pobřežního překladiště. No a to, co vlastně vám teď já budu představovat, tak to je o tom, co vlastně ta doprava v dnešní době stvárňuje. Určitě vidíte sami kolem sebe to přetížení dopravních cest. Nedostatečná bezpečnost. Ano, usmívám se, protože každý den nás média informují o tom, co se kde přihodilo v naší české, slovenské a i samozřejmě za těmi hranicemi, jaké neštěstí vlastně vždycky se stává, a to je každý den. No a co se týče znečišťování životního prostředí, no tak to vám také ukážu. Třeba je to v té představě, že možná zapomínáme na to, co nás v dnešní době ovlivňuje. A i ta vysoká energetická spotřeba. A co je za tou vysokou energetickou spotřebou? No a tady vám ukazuju tu sílu té přírody. To znamená to, co ta příroda dokáže udělat a jak dokáže s tou dosavadní dopravní infrastrukturou, která leží na zemi, hezky, ale pěkně zamotat a zavařit i vlastně nám, posléze, pokud se něco takového stane, tak zavařit nám ten čas. No a i toto je zase síla toho průmyslu, který nás ovlivňuje. Ať už to je ztroskotání nějaké kontejnerové lodi, no a samozřejmě žijí kolem nás ty živočichové. No a co kdybychom toto dokázali eliminovat? Nějakou novou technikou, novou technologií, revoluční, průlomovou. I to je tady. No a tato doprava tady byla 100 let, přes 100 let. Tato doprava fungovala, ano, opravdu přes 100 let. Ale měla zelenou v nějaké době. Ano, nebyly vůbec vybudované cesty. A ty se samozřejmě před víc jak 100 lety vybudovávaly a vybudovávaly se na volném prostranství. Ale tato doprava skončila v roce 1980, což znamená, přes 40 let už tyto stroje gigantické nejezdí, protože se nahradily jinými technologiemi, bezpečnějšími, ekologičtějšími. Ale technologie jde stále a stále dopředu. No a jak já jsem vám tady říkal, ta velká spotřeba té energie.
Všechny automobilky vlastně přecházejí na ty autonomní vozidla, elektromobily. Ale co to vlastně ovlivní zvýšení těchto elektromobilů? No, asi se zřejmě budou muset postavit další atomové elektrárny. Chceme to? Budeme tímto řešit ten dosavadní současný ekosystém, tu ekologii vůči nám, lidem, žijícím bytostem? No, odpovězte si na to sami, kde vlastně teď v tuto chvíli je pouhých jenom 8% vlastně využitých těchto bezpečných ekologických prostředků, ale ještě furt je tady 90% toho, co se používá na uhlí, na plyn, petroleje a nukleární nebo atomové továrny. I historická doprava měla své pro, ale to byla ta doba, kdy samozřejmě jsme byli v těch rozvojových rocích. Ale samozřejmě i tyto mosty jsou monumentální, historické, nádherné, kde se nad ní projížděly parní lokomotivy. Ale sami vidíte, na co já chci poukázat, kde je použito vlastně toho mohutného materiálu na tyto stavby. A dostaneme se vlastně k té revoluční dopravě za chvíli. Tady také se porovnejte si tuto magnetickou nebo monorailku, která stojí někde v Číně, v Šanghaji, pohybuje se mezi paneláky, výškovými budovami, ale tady se podívejte na použití opět toho materiálu. To znamená ta představa, teď v tuto chvíli, to, co vy vidíte na těch obrázcích. Další prezentace dopravy, tuším, že tato doprava je v Šanghaji, ale teď v tuto chvíli jako nezáleží na tom, kde to je. Je teď o tom, abyste si dokázali představit, že tady je pouze zavěšený jenom jeden stroj, jeden modul, který přepravuje osobní, pouze jenom osobní dopravu. Ten předchozí obrázek je také jenom o jednom modulu, který převáží buď ten náklad, anebo ty cestující, ale nic víc, nic míň. Bolívie, La Paz. V představě tady to je trh. Dvakrát do týdne se tato dopravní silnice, kde se míhají auta, automobily, nákladňáky mezi sebou, tak prostě vznikají trhy. A to, aby se tady vyřešila nějaká přeprava osob, tak tady soukromý investor postavil 4 dráhy lanovek. A teď si vemte, že to bylo jedno jediné řešení, a to nejrychlejší a to nejlevnější, postavit tuto dráhu v tomto městě. Toto město La Paz je ve výšce asi 4000 metrů. To znamená, lanovky byly opravdu tou nejrychlejší, nejbezpečnější a nejperspektivnějším dopravním systémem, který se tady mohl postavit. Pro představu je tady další obrázek, je tady vlastně, oni byli že jedna trať je modrá, oranžová, červená, druhá, čtvrtá, žlutá a vlastně překonává ty regiony mezi sebou. Dole tady to je město La Paz. Tady vidíte ty hory ve 4000 metrech. A teď si představte Prahu, metro, kde se kutá do toho podzemí. Tuším, že v roce 1973 byla spuštěná první trasa metra v Praze. Ale jak dlouho se vlastně vytvářela, jak dlouho trvala výstavba a kolik miliard v českých korunách, kolik to stálo. Tady se vlastně postavila velmi rychle tato lanová dráha, aby se vlastně z místa A do místa B přepravili cestující. No a teď zde máme tu průlomovou revoluční dopravu. A ta
velmi, ale velmi zásadně mění dopravní obor ve všech systémech, které teď v tuto chvíli my můžeme znát. Sami vidíte, že na tomto dopravníku se pohybuje nahoře návěsná doprava, která může být vysokorychlostní, městská, meziměstská, a dole se může pohybovat nákladní doprava. Současně, to znamená současně, a jestli teď si promítnete ty obrázky dozadu, tak pouze ty obrázky představují tu jednu část té dopravy. A na druhé straně může jet zase vysokorychlostní doprava druhým směrem, dvojsměrným, ale dole může být městská, meziměstská, ale mezi tím může jet i ta nákladní doprava. My tomu říkáme doprava 4 v 1. Toto jsou reálné obrázky. Tady je dopravní modul pro 18 lidí. Sami vidíte, že toto je ten předcházející, to byla fotomontáž. Ale toto už je realita. Toto už je stvárněno a ukazováno celé veřejnosti na celém světem prostřednictvím sociálních sítí, všech, co možná existují. Tento modul dvoumístný byl prvně posazen nebo pověšen na trať v listopadu nebo v prosinci 2016 a vůbec prvně tento modul byl představen, k tomu se vrátím později na nějakém slajdu, který byl prvně představen veřejnosti na výstavě pod jménem InnoTrans 2016 v Evropě, v Berlíně, a to je v podstatě, to byla první veřejná prezentace naší dopravy, že vůbec nějaká taková doprava se najednou objevila v tomto kolejnicovém systému, protože to je kolejová doprava. To znamená, spadáme mezi metro, tramvaj, trolejbusy, prostě všechno to, co se týká norem o kolejových doprav. Teď v té představě. Tady vidíte, a co jsem vám ukazoval na těch předchozích obrázcích, jaký tam byl použit materiál na to, aby se mohly pohybovat ty dopravní moduly. Ta historická lokomotiva na té železnici a nebo ten monorail, který se pohybuje na té magnetické trati. Tady můžou být ty sloupy několik desítek metrů od sebe a je vlastně propojován tou speciální strunovou kolejnicovou strunou. A tyto vozidla se můžou pohybovat až 120 km, někde až 150 km za hodinu. To je maximální rychlost. No ale použití toho materiálu vůči tomuto mostu samozřejmě je hodně málo, že? Je to tak? Použití toho materiálu právě na tu výstavbu. No a ejhle, jaká zde vzniká otázka? Mohlo by to být i levnější? Co myslíte? Další reálný obrázek z reálného ekotechnoparku, který vám představím taky později, kde se vlastně tato doprava demonstruje vůči celému světu. A tady ten 16-místní modul, to je ten druhý modul, který byl v roce 2016 právě představen na té první veřejné prezentaci InnoTrans v Berlíně. No a další fyzický, už reálný modul, což je ta vysokorychlostní dráha. A sami uvidíte na dalším slajdu, že tady jede už náš další modul pro 40 cestujících a tento vysokorychlostní modul je pro 6 osob a pohybující se rychlostí 500 km za hodinu. S tím vás také seznámím. Další reálné obrázky, další, tato doprava by
se mohla využít v lyžařských nebo v horských oblastech rekreačních, protože má zase opět samostatný pohonný motor. A jinak celý vlastně systém, ten pohonný systém, je s využitím i rekuperace. A to je ta obrovská výhoda v tom, že vlastně tato, jak to říct, tento systém rekuperační vlastně využívá dobití baterií během jízdy. No a tady je ten 48-místný modul pro cestující jinak. Tato doprava, prosím vás, je komplexní dopravou. To znamená, řeší od výstavby budov, vlastně základem pro tyto systémy, až po ty kolejnicové systémy, kterých je nesčetné množství. Ty vám ale vyjmenuju také. No a samozřejmě řešíme, jak jsem říkal, i tu nákladní dopravu. Tady vidíte pásový dopravník, který má životnost cca kolem 25 let oproti stávajícím dopravníkovým systémům, které mají životnost maximálně do 5 let. Opět, jestli mě vnímáte, tak myslíte si, že i to je úspora na ty provozní materiály, když něco vydrží 25 let oproti těm 5 letům? A vemte si, že ty přepravníky pro náklad je taky jednou klíčových systémů, které je potřeba mezi světadíly třeba dopravovat nebo těžit a dopravit je do těch lodí a přepravovat je právě v těch komoditách. Tady vidíte přesně, to je reálný obrázek. To znamená naše vysokorychlostní dráha a dole meziměstská doprava, která se pohybuje do 150 km za hodinu a tato nahoře něco kolem 500 km za hodinu. Vše probíhá teď v tuto chvíli paralelně. No jak byste si dokázali představit, kdyby najednou všechny ty kontejnery, které se vozí na těch dálnicích a přetížených silnicích, zmizely? Stalo se vlastně volno na těch silnicích a pohybovaly se ty kontejnery nad vašimi hlavami. Nad těchto novodobých technologických systémech, které již existují, jsou v tom reálu. Tady vidíte, že toto je už skutečný reálný modul na sypké materiály, který by se vyvedl vlastně na otevřené moře a mohl by přepravit i tento materiál bez toho, aniž by se v těch těžkých nákladních vozidlech pohyboval po těch silnicích. No a teď tady máte to technické srovnání, alespoň proto si to představit na té spotřebě. Tak vemte si, že 14-místný unibus, který pojede 100 km rychlostí, na vzdálenost 100 km bude mít spotřebu necelé 2 litry, nebo kolem 2 litrů, i kdyby 3 litry. Ale vemte si, že převáží 14 osob a 100 km rychlostí. Já jsem sem jel dneska necelých 400 km, 4 osoby, spotřeba byla 5,5 litrů, na 100 km, ale v průměrné rychlosti 70 km za hodinu. To znamená, ani ne těch 100 jsme jeli. A 4,5 hodiny ve voze. S touto vysokorychlostní dráhou bych si to teda představoval, že bychom ve své podstatě tady byli, jestli to tak dobře asi odhadem počítám, tak těch 400 km, tak bychom tady byli za půl hodiny. 6 osob, to znamená ještě 2 osoby bychom mohli vzít navíc,
automobil klasický má pětimístný, ale rychlost 500 km za hodinu, teď samozřejmě na tom volném prostranství nikde nic nám tam nevadí, další doprava nějaká, nějaký nákladák nebo pomalý auták na 100 km a 6x, já nevím, 1 litr, tak je to spotřeba 6 litrů. Tak toto, ta naše doprava v tom reálu umí. No a teď je tady to porovnání. Je tady legenda dopravních systémů. Spotřeba energie. Podívejte se, kde naše spotřeba elektrické energie je. Proč? No protože máme speciální motorové kolo. Je jenom upraveno z historických vynálezů nebo patentů se jenom upravilo, ale samozřejmě vzniklo další systém, který tyto dopravní moduly vlastně dokáže rozpohybovat a dokáže jim dát tuto rychlost. Provozní náklady, tady sami vidíte, kde se pohybujeme, investiční náklady, všechno je dole v tom nejnižším zatížení, životní prostředí, nehodovost. Ale co se týče kapacity, no tak jenom si představte, že ta 500-kilometrová rychlost v určitých impulzech, kdy budou tyto moduly vlastně pouštěny za sebou, v určitých sekundách, no tak vlastně ta kapacita je, přepravní kapacita je vyšší. S porovnáním oproti současnému metru a tak dále, a tak dále. Na co bych chtěl upozornit, jsou tyto webové stránky hlavního inženýra, který za tu dopravu, vlastně která teď v tuto chvíli je mezi náma a on za ní může, že ji vynalezl, tak to jsou hlavní webové stránky. S porovnáním náklady na výstavbu 1 kilometru traťového úseku. Prosím vás pěkně, 3 až 8 milionů dolarů je 1 kilometr. A už jenom s tím porovnáním, že monorail má dvě čísla, magnetická levitace má 106, trojmístný číslo, Hyperloop, který ještě v podstatě nezřel světlo světa a má také třímístné číslo, tak je to o tom v tom porovnání, že ta doprava, která teď v tuto chvíli vychází na tu veřejnost, je opravdu, opravdu levnější. No, jestli jsem vám zodpověděl ty otázky z těch předešlých obrázků, co vlastně ta naše doprava stvárňuje, a ukazuje teď tomu světu, tak je to na vás, co si z toho samozřejmě vemete. Každýho z našeho úhlu ovlivní něco jiného, tomu věřím. Mám ty zkušenosti vlastně za dobu 4 let, nebo skoro už 5, co vlastně tento projekt propaguji tady v České republice. No a jsme u zrodu vlastně celé té dopravy. Kdo ji stvárnil? Kdo je tou duší celého toho projektu? Anatolij Eduardovič Junický. Tady vidíte první testovací jízdu, která proběhla v roce 2001 a z toho vzniklo několik patentů. A vize tohoto hlavního konstruktéra sahá až hodně za hranice možná našich smyslů i našich myšlenek. Ale pokud se začtete a dočtete do všech informačních systémů, co je to za člověka tady na těchto webových stránkách, co za ním všechno je, kolik knižních monografií má, kolik patentů, vynálezů v několika oblastech on má, tak věřím tomu, že nad tou dopravou alespoň zauvažujete, že by něco takového mohlo být, anebo
to vám řeknu posléze, co ještě vlastně pro tu dopravu bychom každý z nás mohli udělat. Toto jsou slova hlavního inženýra. Vytváříme odvětví dopravy a infrastruktury, která nemá menší potenciál než odvětví letectví, železnice a automobilů. A když si tady vezmete to slovíčko letectví, no tak ty letadla by v podstatě nějakým způsobem ta naše doprava mohla alternativně v těch oblastech, které jsou třeba klimaticky obtížné, kde ty letadla mají určitý problém, tak ta naše doprava by měla třeba tu prioritu. Ale vlastně se pohybuje na pevných estakádách nad zemí velkou rychlostí, bezpečnou a hlavně ekologickou. Že to letectví používá stále ty fosilní paliva a my jsme na tu elektrickou energii. Tady jsem vám už se i zmínil, že tento druhý modul, ta vysokorychlostní dráha, byla představena v tom Berlíně na výstavě InnoTrans vlastně podruhé, kde v roce 2016 jsme představili ty předchozí modely, které jsem už zmiňoval. No a každá vzrůstající společnost potřebuje ty licence, certifikáty na zdraví, na bezpečnost práce, na vedení managementu a další na bezpečnost, environmentální vlastně hodnocení té společnosti, tak i to my, aby jsme byli důvěryhodní vůči tomu světu, tak všechny tyto certifikáty, to ISO, které ty velké společnosti mají, tak musíme získávat. No a samozřejmě i vzrůstající firma, jako jsme my, tak potřebuje i to zázemí pro ty inženýry, právníky, designéry, dělníky a tak dále, tak dále. No a už je nás více jak 1000 zaměstnanců a to je jenom ten technický vývoj. A já třeba, jak jsem zešel z toho automobilového průmyslu, tak třeba v Mladé Boleslavi pracuje v tom vývoji necelých 2000 pracovníků. A tady už je od roku 2015, kdy vlastně jsme začali a vznikali jsme, a vznikalo se od desítek lidí, tak my už máme více jak 1000 zaměstnanců. Ale máme i výrobní prostory. Výrobně technologické prostory, kde vznikají už ty první moduly právě na to, aby jsme už uspokojili ty první zakázky adresních projektů. Ano, tak to je. Protože v rámci současných vlastně certifikací, které jdou, tak zároveň paralelně už se projektují ty cílové projekty. Jsou prostě v nějaké fázi, ale je to v paralelním chodu. A to je to důležitý i informace pro vás, ti, co jste teď v tuto chvíli, třeba už těmi klienty, anebo ti, co ještě váhají, nebo budou chtít vstoupit do té naší společnosti, nějaký podpořit. No, a teď si vemte, jak jsem vám na začátku říkal, že vám řeknu, že my jsme sestrojili, nebo hlavní konstruktér, pardon, sestrojil 6 traťových systémů. Od roku 2015, kde na této zelené louce, bývalém tankodromu, začal vznikat nějaký dopravní systém. Tak už tady je nákladní systém, to je ten pásový dopravník. Na tom se pohybuje ten modrý modul, na ten sypký materiál, který jsem vám řekl. Pak je tady pružný traťový systém, který je na 800 metrů, 200 metrů od stanice, 400 metrů bez podpěry je volný
průvis 400 metrů. Pak je sloup, podpěrný sloup a 200 metrů zase do cílové stanice. Vedle toho je polopružný systém. Pak je tam superlehká tráť, to je, jak jsem vám říkal, že by mohlo být i použito v těch horských lyžařských oblastech, nebo v horských, řekl jsem. Pak vedle tady ta tlustá čára, to je ta pevná estakáda, na které jel závěsný i návěsný modul. A hned vedle toho tady ty malinký obloučky, tak tady se tvoří nákladní kontejnerová doprava. To znamená, že jsem vám teď vyjmenoval 6 traťových systémů. Je to málo za 4 roky? A z ničeho? Ze zelené louky? Tak teď si představte tu obrovskou sílu těch malých investorů, kteří toto vlastně vytvořili, a hlavní konstruktér samozřejmě toto vytvořil, ví, co tvoří, a my máme vlastně tu obrovskou důvěru v tom, kam ty naše investice plynou. Jeden z nejdůležitějších bodů a toto, kdy tento, řeknu, inovativní centrum ve velmi obtížném regionu, jako jsou Spojené arabské emiráty, vlastně teď v tuto chvíli vzniká. Tento ekodům, který je postavený prvně na světě, je absolutně energeticky soběstačný, tak vlastně vytváří technologické inovativní centrum, kde bude 2,5 kilometru stvárněných našich traťových systémů a budou to 4 traťové systémy. Ovšem s tímto projektem se vůbec, ale vůbec nepočítalo. A je to jeden z hlavních bodů teď vlastně současné doby, současného času, kdy je toto nutné pomoci dofinancovat těmi našimi úsporami, investicemi, a na to máme určité prostředky. Toto jsou už reálné obrázky právě z těch Spojených Emirátů. Tam už funguje 400-metrová trať i s tímto naším dopravním modulem. Jsou první testy, první certifikace, které tam probíhají. A nejen to, paralelně v minulém roce byl schválen balíček rozvojových projektů a mezi 7 těmito projekty je i naše 15-kilometrová trasa s 21 stanicemi. Tak vidíte, že současně to, co už je vlastně certifikováno, to, co je už hotovo, a my jsme se s tím svezli už osobně, každý má tu šanci, každý rok, teď v tuto chvíli se s tím svést, že se dějou věci paralelně. Na nic se nečeká. Ocertifikuje se a zároveň v podstatě jsou zákazníci, kteří tuto dopravu v těch svých oblastech, kde je nutná, kde vlastně selhává ta současná doprava, tak tato doprava vlastně může začít fungovat. No a toto je, ano, je tohle to fotomontáž, no ale tady sami vidíte, že i nad současnou infrastrukturou může být tato naše strunová kolejová doprava být vystavěna. Ještě jednou, co Skyway, už ochranná známka vlastně pro tento systém od minulého roku, kdy jsme získali vlastně ochrannou známku a autorské práva, které jsou
v USA, v Číně, v Japonsku, v Rusku, tak co vlastně ta naše průlomová doprava stvárňuje? Jsme inovativní, revoluční, je to jedno, jak si ji pojmenujete, ale je tady prostě něco nového. Nadzemí, vysoká rychlost, to jsem vám říkal, je obrovsky bezpečná. A hlavní konstruktér říká, že v podstatě tyto systémy vylučují 100% pravděpodobnost vykolejení z těch dopravních systémů. Má tam prostě nějaký bezpečnostní systém, který tomu zabraňuje. Teď po mně samozřejmě nechtějte, protože já zastupuju tu investiční část, tu konstrukční. Já si dokážu představit, jsem technický, jsem analytický a prostě jsem si jenom dokázal představit, že wow, v roce 2016, kde vůbec nic neexistovalo, byla jenom iluze. A já jsem přesto jsem měl nějakou intuici, že jsem vlastně tuto dopravu podpořil. A jsem velmi rád, že jsem to rozhodnutí udělal. A teď jenom vidím ten progres, tu perspektivu, ten potenciál a vlastně i tu nutnost tento systém kdekoliv na světě postavit. Je to prostě začátek pro tu naši zemi, aby jsme udělali nějaký ten krok k tomu očištění té ekologické stopy, kterou vytváří ty současné dopravní systémy. Lehce integrovatelný. Vy jste viděli, že v tom městě La Paz prostě někdo postavil sloup uprostřed ulice, postavil nahoru lanovku a začala jenom jezdit. A teď si vemte, jakou rychlostí jezdí ta lanovka, kolik přepraví těch pasažérů, jestli můžu odhadovat 10 000 za hodinu, ale ta naše doprava se tady v reálu bude pohybovat 40 000, 50, 60 000 cestujících za hodinu. No a velmi přátelská k životnímu prostředí. A to je to nutné. Prosím vás, velmi, velmi, velmi krátce. Vznikající doprava rok 1978. Skáčeme na rok 2014, kdy vznikl tady vlastně plán. 15-fázový plán na řeknu, několik let. A v roce 2015 začíná první engineering. V podstatě začínají prvně plynout nějaké investice do společnosti na výstavbu. V roce 2016 už vlastně se spustila první doprava. V roce 2017 už jsou certifikovány první moduly. 2018 už se demonstrovala prostřednictvím nás, vlastně, že my jsme se s tím svezli v roce 2018, prvními moduly, které byly homologované, a to vlastně pokračuje dodnes. A stále se vždycky, stále něco ukáže ten hlavní konstruktér té veřejnosti, že opět něco certifikuje, opět se něco na té trati objeví. No a teď si vemte, že dobře, 2015, jsme v roce 2020, 5 let to je, a my máme 6 traťových systémů, a máme 12 modulů, které jsou už certifikované a jsou pro různý druh přepravních cestujících, včetně nákladních. To znamená, a jsme ve 14. etapě, no a co to znamená? No, že už není až tak moc času na to, eventuálně se rozhodovat třeba ještě nějakou delší dobu, než skočíme do další etapy
a vlastně se něco uzavře. Ta 15. etapa se uzavře. Ale co to pro nás znamená v podstatě to uzavření té 15. etapy? No a teď by to bylo vlastně, jak se můžeme s tou dopravou propojit. Jsou to různé druhy investičních balíčků, které jsou v množství něco přes 50. Přes 50 možností propojení se s touto dopravou. Ale co je obrovsky důležité, co vlastně vy v rámci té podpory vlastně získáváte. Já bych toto přejel. Jsou i obrovské prémiové nabídky s nejvyšší možnou slevou, ale ještě přišla další nejvyšší možná sleva. A to vlastně díky té nutnosti se podílet na dofinancování toho Skyway inovativního parku ve Spojených Emirátech. To je hlavní otázkou a hlavním programem teď v dnešní době. I samozřejmě v té době, která nás teď nějak ovlivňuje. A tady jsou, řeknu velmi jasně, napsané, řeknu slevy, tohle v angličtině diskont je sleva, a vy vlastně dostáváte v průměru, řeknu, 50násobek slevu od té nominální hodnoty, která bude na tom veřejném trhu. To znamená, ještě jednou, okolikrát je nižší vaše pořízení těchto investičních podílů od nominální hodnoty. Okolikrát je nižší vaše sleva. To znamená, toto je 52 krát, anebo 52 násobek toho, to, co vy získáte na tom, až se ta společnost uzavře a bude na tom veřejném trhu. Další možnosti investičních příležitostí. Já jsem bohužel propásl Apple. V této společnosti taky jsem nebyl. Google. Nevěděl jsem v podstatě, jak bych se třeba mohl zabezpečit do té, abych si mohl vytvořit třeba nějakou doživotní rentu. Věřím, že už teď vy i vidíte, že z penzijních fondů nám nijak moc asi zřejmě nepoplyne. No a ani z této společnosti prostě nikdo mi neřekl, nedal mi tu možnost nějak se podílet na vývoji. No ale teď je tady můj čas. Váš čas. Věříte tomu, že to je i váš čas, kde se můžete uplatnit, kde můžete získat vaši jistotu, protože teď už není žádné riziko v tom, že ta společnost vlastně při té konečné fázi by mohla nějakým způsobem uhnout jinam. Protože všechno to, co se za těch 5 let stalo, vždycky šlo za tím úspěchem. No a teď si vemte, že vy jste byl podílníkem nějakých těchto gigantů. Dali byste tam $10 a měli byste $100,000 za nějakou dobu. Apple. $100 milion. $100 5000. $100 30000. Boeing. $100 vkladu. 4000 zisk. A toto jsou jenom reálná čísla, které zde byly. Další investiční nabídka vlastně pro spolupracovníky, kde je určitá část vlastně slevy pro nás zvýhodněna. Dalších jeden z balíčků, který je na rok 2020, který má velmi zajímavou slevu při vlastně tom investičním vstupu. A nejen to, ale
přijde, a já věřím, že přijde i ta doba bilancování, kdy mnoho lidí už o této společnosti slyšelo, a teď si vemte, že jsme jí v roce, že jsme oslovili hodně, hodně lidí v roce 2015, 16, 17. A teď si vemte, že v tom roku 2015 byla možnost nákupu těchto podílů této společnosti. Jsou to uzavřené podíly této společnosti, to znamená, že my dáváme své úspory do uzavřené společnosti, která vlastně vytváří tu technologii. To znamená, co vy dostáváte za ty vaše úspory? No, dostáváte spolupodílnictví na té firmě, na každém tom centimetru, kilometru vystavěné technologie. A věřte mi, že je už několik cílových projektů, které se paralelně tvoří. Tak si vemte, že za 50 tisíc korun vy jste získali 1 200 000 podílů této společnosti. A teď hup, skočíte do roku 2019, jsme ve 14. etapě, tak jak jsem vám to říkal, ale 1 200 000 podílů vy už získáte za necelý 1 000 000 korun. Což znamená, že tento úsek je už to zhodnocení těch nakoupených, těch získaných podílů v roce 2015. A to je neoddiskutovatelná část této fáze. Další investiční výhoda. Opravdu je víc jak 50 možností, které zde jsou. Teď v té představě máte tady firmu Tesla, Apple, Microsoft. A teď si vemte tady tu křivku. Já jsem zde vybral 5letý cyklus vlastně vývoje této společnosti, těchto společností. A vidíte, jak ta křivka leze stále nahoru, že stále je volatilní, samozřejmě reaguje na nabídku, poptávku na světovém trhu, ale ta hodnota stále stoupá. Stále a stále stoupá. A teď si vemte, že za 5 let vystoupala z té nominální hodnoty, vystoupala na astronomických $300 za jeden podíl. A další společnost, která je. No a ještě jednou z dalších představ je, vadilo by vám, kdybyste získali na vzrůstající společnosti podíl, který byste koupili za $1, ten podíl byste získali za $1, a vadilo by vám, kdyby v době této doby, která nás ovlivňuje, tohle to je letecká společnost, kdyby ze, nevím, $400 by kleslo na 131. Já si dokážu představit, že by mě to vůbec, ale vůbec nevadilo. Protože já jsem ten podíl získal za $1. Já bych si jenom samozřejmě počkal určitou dobu, než by zase tato letecká společnost zase vzrůstala na té ceně. Ale tady bych se mohl nějakým způsobem zabezpečit v těchto dnech dvouměsíčních nebo tříměsíčních, které nás postihly, tak bych si tady prostě prodal nějaké úspory, které jsem zrovna do té letecké společnosti vložil. Dokážete si to představit? Jaký v podstatě máte prostřednictvím teď této příležitosti, co máte v ruce? Co vlastně byste mohli získat? Nebo co ještě ti další a další klienti, kteří čekají za těmi dveřmi, mohou získat? A teď je v tuhle chvíli tady obrovská, ale průlomová investiční možnost, jak podpořit tento ekologický projekt. Pozor, je časově omezený. Tady sami vidíte, že dnešní den plyne 41. den
kdy se za tyto dny se tato nabídka ukončí. A vy tady můžete získat za necelých 30 tisíc korun 120 tisíc podílů této společnosti. Což znamená v nominální hodnotě, že za 1200 dolarů vy získáte 120 tisíc dolarů. A teď si jenom si to přeformulujte na 12-měsíční spoření. Prostě si založíte jenom spoření na 12 měsíců a počkáte si, až z toho 1 dolaru to bude třeba těch 131. Jestli to bude za 2 roky, nebo za 3, nebo za 4. Já jsem tam vybral ten 5letý cyklus. Dejte tomu projektu šanci a zároveň i vám. Dokážete si to už představit? A jak plynou? Velmi rychle. Jak to funguje všechno? Tady jsme my. Tady jsme. Ano, my. Tady je naše obchodní společnost. Je to technicko-ekonomická společnost, která zajišťuje investice pro výrobní sféru, pro technologickou sféru a která dělá vývoj, výrobu a testování. V tom ještě dalším grafu, to je asi takto znázorněná, že my jsme vlastníkem lidového investování, takzvaného crowdfundingu. Peníze jsou rozděleny do společnosti, která vytváří Skyway technologii. Pak je tady samozřejmě nějaký management, který nad vším dohlíží a dohlíží samozřejmě i nad společností, která drží podíly této společnosti, která to vyrábí. Já věřím, že jsem to srozumitelně řekl. A máme tady i, dá se říct, 2-3 možnosti. Buď se stát spotřebitelem, nebo se stát spolupracovníkem, a nebo se stát jenom spolumajitelem této společnosti. Ale ten spolupracovník v podstatě je i spoluvlastníkem této technologie. Více než 480 tisíc lidí už podpořilo tuto dopravu z více jak 190 zemí světa. Je to už vysvětlitelné, že nejsme nějakou tou no-name zahraniční firmou, která sdružuje ty malé investice, velké investice pro výrobu této technologie. To už je přece vysoké číslo na to, že ty lidé zjistili téměř po celém světě, že tato doprava je opravdu potenciálem a pro zlepšení té ekologie. A teď si vemte, že Facebook a jeho startupová část trvala 8 let. Od roku 2004, 6, 7, 8. Ano, do roku 2012. Taky měla nějakou startupovou část. Tady se to uzavřelo, to znamená, tady my to budeme uzavírat v té 15. etapě. No a teď si vemte, opět, tady já jsem dal 5letý interval a teď ta společnost stále a stále stoupala nahoru. Tady byla jejich nominální hodnota 1 dolar. Ale za 2 roky sociální síť, kterou používá samozřejmě celý svět, tak vystoupala na 52 dolarů. A teď si vemte, kdyby my z 1 dolaru jsme vystoupali na 10, na 20 za ty 2 roky. Víte, jaké je to obrovské zhodnocení? Jenom už na tom začátku. Já si to teda představit umím. Co vlastně získáváme? Získáváme
uzavřené podíly, které jsou zálohou na budoucí akcie. Zároveň my jsme spoluvlastníky nadnárodní korporace, a která se s náma bude dělit o zisk. Tak získáváte takzvané dividendy, to znamená, je to taková roční výplata do vaší peněženky. Samozřejmě závisí to na množství získaných vašich podílů na této společnosti. Pak může dojít k oznámení, že firma bude odkupovat interně vaše podíly zpět versus akcie. Dědictví, to znamená, pokud jsou i mezi vámi starší osoby, které mají nějaké úspory a chtěli by zabezpečit svoje děti, svoje vnuky, dali jim dárek, nějaký celoživotní, tak tady mohou, a ta částka v podstatě se pohybuje, minimální částka se pohybuje 600 korun, ten vklad, který vy musíte investovat, mohli byste investovat do této společnosti, tak je 600 korun. A můžete si ho dát vlastně na splátky, ale na 10, na 12 měsíců. To znamená ne celoživotní spoření nebo celoživotní nějaká splátka jako penzijní fond. A na konci 20, na konci ukončení penzijního fondu dostanete 100, 200, 300 tisíc. Bůh ví, jestli je dostane. A pak samozřejmě na tom otevřeném trhu můžete získat tu ekvivalentní cenu, která na tom trhu bude. Prostřednictvím vlastně vašich lidí, kteří vás do projektu přivedou, tak vám ukáží i další projekty, které hlavní konstruktér má ještě v tom rukávu, a který vlastně prostřednictvím právě této dopravy bude v tom budoucnu s možností vlastně stavět. Je to, řeknu jenom, jeden z dalších projektů, které právě se prostřednictvím už toho fungujícího dopravního transportu bude stvárňovat a vystavovat. Tohle je jenom ukázka toho, ta zalidněnost dosavadní železniční sítě. Tady už, no ale my se můžeme pohybovat mezi těmi černými dopravními spojeními. Tady je Evropa, tady je Indie a teď si vemte, že tady ta Asie nijak moc není ještě propojená. A teď my máme šanci a možnost vlastně s tou naší dopravou bezpečnou, rychlou, ekologickou, energeticky soběstačnou vlastně vystavět další traťový systém, který pomůže k tomu očištění, který pomůže k vysoké rychlosti a k vysokému dopravení z bodu A do bodu B. A teď si vemte, že někde tady z Anglie přes celou Evropu, Asii, Kazachstán se dostanete až do Japonska za 300 dolarů. Vemte si, že to je plus minus něco kolem 7, plus minus 7 tisíc korun, ale za 24 hodin. To znamená, že teď v tuto chvíli přichází produkt, který je schopen změnit celé odvětví a pak potom zaručeně bude stoprocentně i poptávka a naše investice v takové technologii znamenají velký, velký růst. Já bych vám touto cestou chtěl poděkovat za mého webináře, za mou technickou a zároveň obchodní představení, jak tuto technologii podpořit, jak se do ní samozřejmě propojit a je to samozřejmě už na každém z vás, jaké a k jakému vy dojdete rozhodnutí. Já vám děkuji, případně dole do chatu můžete dát třeba nějakou zpětnou reakci, jestli to vám dává smysl, jestli to bylo srozumitelné.
pro mě to je samozřejmě ta zpětná reakce, že jsem vám to podal tak, jak to umím, tak, jak to teď v tuto chvíli dokážu, ale věřte mi, že bych se moc rád vždycky samozřejmě propojil s vámi klienty. To znamená, co potřebujete, co je tím vaším proč. Proč bych měl tuto společnost podpořit? Jaký je tam ten váš záměr? Co vy si přejete, aby vám tato doprava přinesla a v budoucnu, aby vám to vyřešila? Protože se jedná teď o tu úsporu, kterou vy máte, a mohli byste ji nějak zhodnotit, znásobit ji. Nemluvíme, nebavíme se o procentech, ale jak byste vaši úsporu mohli znásobit. Tak je to na vás. A já bych vám teda touto cestou chtěl poděkovat a tímto bych vlastně i uzavřel nahrávání a přeju vám příjemný a pohodový večer a mějte se a pokud přivedete příští středu v 8 hodin večer, mám online webináře dalšího nového klienta, nebo třeba i nějakého investora, který tyto informace nezná, tak velmi rád tyto informace samozřejmě prostřednictvím tohoto vysílání předám. Mějte se, přeju vám krásný večer a vypínám.